Ahoj, já vás zdravím, tady Petr, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude hodně speciální, protože dneska je 15. ledna 2019 a to znamená, že dneska to je přesně 7 let od doby, kdy jsem začínal na YouTube a já jsem hodně přemýšlel o tom, co natočit. Pokud jste náhodou neviděli loňský video, co jsem dělal jako speciál, tak loni jsem se koupal nahej v lednu v rybníce. Najdete to určitě někde teďkon v kartě a myslím si, že to bylo super. Letos jsem taky přemýšlel nad podobným konceptem a nakonec jsem dospěl k názoru, že si myslím, že všemožný speciály a různé jako věci, které se točí tímhletím způsobem, jakože songy a různý hype a adrenalinové věci a skoky z letadla a s padákem a bungee jumping a podobně. Že si myslím, že tady k tomu výročí úplně sedí. Myslím si, že tady k tomu výročí sedí jedna jediná věc a to je poděkování. To je sakra poděkování. Já už jsem vám hrozně dlouho za nic nepoděkoval. Říkám si, že tady to výročí je strašně vhodná doba, proto vám říct děkuju. Děkuju za to, že mě sledujete, děkuju za to, že spousta z vás mě sleduje opravdu od té doby, kdy jsem začínal vydávat ty videa, že hrozně moc z vás kouká třeba na ty Minecraftí let's play, protože jak určitě víte, tak moje první video na kanále a první video vůbec na YouTube vyšlo 15. ledna 2012 a je to první díl let's play ze hry Minecraft a teďkon, pokud jste koukali, tak teďkon v neděli vyšel 333. díl let's play ze hry Minecraft a série jede bez přestání 7 let a je to neuvěřitelný a občas si myslím, že mi úplně nedochází, jakou podporu od vás mám a jsem strašně moc rád za veškerý komentáře a podobně. A musím říct, že si to možná poslední dobou uvědomuji mnohem víc, ať už po té kauze, co se týče toho Taryho, kde jsem viděl opravdu to, že na mě sleduje, nebo že mě sleduje strašně moc skvělejch, chytrejch, inteligentních, rozumných lidí. Vůbec jsem nečekal vlastně takovouhle jakože podporu a myslím si, že jako dost dlouhou dobu jsem si neuvědomoval to, nebo jsem zapomněl na to, jak moc skvělý publikum mám. A celým tímhletím vším, co se dělo teď koncem roku 2018, jsem si asi uvědomil, jak moc jsem rád, že vás mám, jak moc mě tady ta práce baví, jak moc mě baví to, co dělám a chtěl jsem vám za to prostě poděkovat. Říkal jsem si, že vhodnější datum už nebude. A jinak klasicky bych se chtěl i pobavit o tom, co bylo, co bude a podobně, protože to dělám na začátku každého roku a stejně tak to udělám i letos. A vím, že jsem loni sliboval nějaký speciální věci a podobně a myslím si, že se mi jich loni povedlo fakt hodně moc. Pokud jste náhodou neviděli moje poslední video roku 2018, tak si ho puste, protože tam mluvím o takových nejlepších videích, které jsem vydával a opravdu jsem toho loni stihnul hrozně moc a těším se, co přinese letošní rok, protože si myslím, že zase letošní rok pro ty dospělejší z vás bude trošku lepší, protože mám v plánu se zase trošku posouvat směrem k dospělejšímu publiku. Ne, že by mě nebavilo točit hry, ne, že by mě nebavilo točit Minecraft, ne, že by mě nebavilo dělat kraviny v GTAčku, když tam má člověk 3 miliardy, ale říkal jsem si, že mě to vlastně jako naplňuje víc, nějaký smysluplný obsah. Baví mi jako víc, a tím nemyslím, že tam to mě nebaví, baví mi daleko víc dělat prostě videa z bushcraftu z lesa, baví mi daleko víc vlastně dělat i možná v rámci možností, co se týče nějakých jako vyloženě brutálních případů dělat třeba i reakci. Nechci říct, že to budu dělat, že bude reakční kanál ani náhodou, ale prostě si myslím, že jsem typ člověka, který si prostě dokáže sednout a nějakým způsobem říct aspoň trošku srozumitelně svůj názor. Myslím si, že v rámci toho, že mi letos bude 33, takže už mám ten názor trošku střídmej a možná i trošku reálnej nebo vyklidněnej, nevím, není takový jako agresivní nebo tak. A mám v plánu točit strašně moc jako různých videí i sportovních, adrenalinových a podobně. Prostě více chci podsouvat do toho reálného života, do těch věcí, co mě baví. Teď jsem začal prostě před pár měsíci hrát hokej, cestování chci točit a podobně, je to fakt hrozně moc. A strašně se na to těším. Chtěl bych točit možná i nějaký DIY věci, co se týče právě bushcraftu a podobně. Rozhodně mám v plánu točit znova další video, co se týče toho, naučil jsem se něco. Pokud jste neviděli, jak jsem se naučil házet kartama, tak se můžete podívat. A fakt toho mám letos v plánu opravdu hodně. Vím, že loni jsem sliboval hrozně věcí a strašně moc jsem to nedodržel, ale vyšlo fakt strašně moc fajn videí. Vyšel ten cover na Celine Dion. Hrozně super byly ty videa se Zipem, který teda nevím, jestli budou fungovat i dál, protože nějak teď se Zipem letos to není ještě domluvený. Ale doufám, že jo, protože ty videa mě mega bavily a měly mega úspěch. To poslední video o tetování má asi 300 tisíc zhlédnutí, takže tak. Ale zase to, co zpětně tady říkám, tak v podstatě úzce souvisí s tím, co jsem říkal na začátku. A to je to, že vám děkuju za tu podporu. Děkuju za to, že kdykoliv jsem loni vydal nějaký video, který mělo smysl, mělo nějaký význam a byla za ním nějaká práce, tak vy jste to ocenili. Vždycky. Vždycky to tak bylo. Nevybavuju si opravdu teď z hlavy, a je dost pravděpodobný, že se to někdy stalo, ale teď z hlavy já si nevybavuju video, se kterým bych měl fakt jako hodně práce, do kterého bych věnoval strašně moc úsilí a času a energie
a který měl nějakou třeba i myšlenku nebo nápad, a který vy byste neocenili. Takže jsem si ověřil to, že když prostě člověk dělá tuhle tu práci v rámci možností kvalitně a dobře a nekašle na to, tak to prostě má smysl a přinese to prostě to svoje ovoce, a to si myslím, že je důležitý. A s tímhle bych chtěl i letošní rok trošku vést, chtěl bych trošku méně točit hry a trošku víc točit real life, možná trošku méně vydávat videa. Chtěl bych se víc zaměřit na tu opravdu kvalitu a na ten žánr. Chtěl bych daleko víc možná udělat cestovní videa, chtěl bych daleko víc dělat sportovní videa, chtěl bych daleko víc dělat takovýhle styl. Ty videa z lesa, loni jsem točil vždycky každý druhý tramp, nebo každý třetí. Vždycky, když jsme s klukama šli, tak jednou jsem točil, jednou ne. Letos mám v plánu každý tramp natočit, pokaždý, když půjdem, tak to vždycky natočím. Za stolik mě to jako neštve, to natáčení. O tolik méně si to ne, jako není to užívání a ta radost z toho není o tolik menší, když občas zvednu kameru a něco natočím. Chci trošku upgradeovat i vybavení, protože aktuálně tady to video je v 50 fpskách, protože točím na Canon 80D, takže letos bych chtěl nejdéle do měsíce až dvou upgradeovat na nějakou fakt slušnou výbavu, abych mohl točit fakt jako hustý, pěkný vizuální video. Stejně tak i ten střih chceme ještě na tom zamakat a podobně, takže je to hrozně moc, mám velký plány letos. Doufám, že se mi povedou, doufám, že se nám povede i odstěhovat se tady z toho studia. Protože bychom chtěli s paní Pedrou pořídit barák a pokud pořídíme barák, tak by mělo být studio tam. Pokud ne, tak bohužel tady zůstanu. Neříkám, že to je špatný studio, je to tady super. Mimochodem už brzo bude dokončený, takže možná uděláme nějaký studio tour a podobně. Jinak aktuálně jsem teda nachcípanej. Jak vidíte, tak tady piju z termosky. Z termosky tady mám udělaný vývar ze zázvoru. Je v tom zázvor, to znamená, nastrouháte zázvor, dáte to do hrnce, zalejete to studenou vodou, necháte to vařit, jakmile to začne vařit, tak to necháte 10-15 minut, pak to slejete přes cedník, pak do toho dáte citron a med a pak to pijete. A je to takový, že vás to trochu štípe, ale mělo by to být, co já vím, hrozně zdravý. Mělo by to mít teda, což jsem si už ověřil, nějaký i projímavý účinky, že vám to trošku pročistí tělo a tak. A jinak já jsem teda přes Vánoce a tak strašně přibral. Já když jsem točil video boxerský zápas, nevím, jestli toho viděli, tak jsem měl 86 kilo a včera jsem se vážil v posilce a měl jsem 100. Měl jsem 100 kilo, já jsem prostě přibral od června za půl roku 14 kilo. Ono to teda není úplně reálný, protože když se vážíte v posilce v propoceném oblečení, někdy v dopoledních hodinách ne úplně po ránu nalačno, tak to je takový, že si myslím, že mám takový 96, jo. Že reálně jsem přibral třeba 10 kilo, ale je to prostě moc. Naštěstí síla mi pořád zůstala, to je další věc, kterou bych chtěl. Chtěl bych točit víc videí z posilky, protože do posilky chodím často, minimálně dvakrát týdně, spíš třikrát, záleží na tom, jestli mám boxerský trénink nebo ne, protože box jsem trošku teďkon vypustil. Chtěl bych se teďkon víc zase věnovat hokej, který mě baví, teď mám domluvený trénink a hrozně se na to těším, takže je to prostě strašně moc a spíš bych vám chtěl sdělit to, že bych chtěl ten kanál sunout tady tím směrem, tak doufám, že vám to nebude moc vadit, že to přijmete, že vás to bude bavit. Rozhodně chci natáčet dál GTAčko, máme v plánu, doufám, že to rozjedeme sérii s gamerem Minecraftí, takže herního obsahu na mém kanále bude stále dost. Pořád tady koukám na tu nainstalovanou Mafii jedničku, kterou bych chtěl dohrát na jeden až dva zátahy. Rozhodně bych chtěl zase obnovit pondělní streamy, protože koncem roku 2018 vůbec nebyly. Takže určitě budou pondělní streamy, určitě bude víc takových real life videí, určitě bude víc sportovních videí, víc adrenalinových videí. Teď se domluvám na nějaký společný série s Red Bullem. Doufám, že něco vymyslíme i s tím Zipem a prostě bych se chtěl posunout v té kvalitě o ohromný krok dopředu letos a myslím si, že to není jenom to, že chci, ale že to udělám. Letos to není tak, jako že něco chci udělat. Já jsem rozhodnutý, že to udělám, ale letos to tak prostě bude. A vím, že loni si spousta lidí, nebo loni jsem říkal něco, že bych chtěl víc pro ty dospělí diváky a že mi občas napíše takový jeden kluk nebo pár lidí mi píše co a jak a nějaký názory a podobně. Mě se nějak stěžoval trošku, že tuším předloni, že ta moje tvorba je taková hrozně jako jednoduchá. Mimochodem jste si mohli všimnout, že jsem třeba přestal úplně točit Reddit reakce a takovýhle věci, protože prostě to nechci dělat. Nemám k tomu nějaký jako důvod, abych jako nechci úplně hantit takhle ty zlídnutí. Neříkám, že nikdy něco takového nenatočím, neříkám, že je to vlastně špatný, neříkám, nemám proti tomu nic, sám jsem to točil, nevadí mi to, ve finále mi tady ty videa baví. Já si myslím, že už jsem všechno řekl, já jsem tady začal něco úplně okecávat, teďkon to je pravděpodobně vystřižený, protože už vlastně si myslím, že jsem všechno řekl, ale to důležité, co ještě jednou zopakuju, děkuju za to, že jste tu se mnou takhle dlouho. Děkuju za to, jestli jste to video dokoukali až sem. Děkuju za případný jakýkoliv komentář pod tady to video. Předpokládám, že mladší skupiny tady budou znuděně psát, že to byla nuda, že to byl speciál o něčem, ale taky doufám, že ty starší lidi, kteří mě sledujou,
který mají rádi to, když si takhle sednu a povídám, tak napíšou nějaký smysluplný komentář, co by je třeba bavilo, co by je třeba nebavilo, co jim třeba vadí nebo co jim třeba nevadí a podobně. Jakýkoliv, budu za všechno rád a napište mi určitě, jak dlouho mě třeba sledujete, co ode mě sledujete, co vás ode mě baví a podobně, protože to mě hrozně zajímá. Ale myslím si, že když už to říkám tady na konci toho videa, takže už to bude trošku pozdě. Nicméně pro tady to video už to bude všechno. Ještě jednou mega moc děkuju. Děkuju za to, že tu jste se mnou, že mě podporujete, že mě sledujete. Myslím si, že letos nás čekají velké věci, tak se pevně držte, připoutejte se, bude to jízda a budu se těšit u příštího videa. Tuším, že vyjde v neděli klasický Minecraft, protože aktuálně, jak tady na to video koukáte, tak já jsem zrovna na lyžích s klukama, kam jsem si vzal GoPro a kde bych měl natočit tak nějaký video, takže to video vyjde už brzy, možná příští týden. Už připravujeme delší dobu to, že se učím nějakou novou věc, ale je to trošku složitější, než jsem čekal, takže na to se můžete taky těšit. A obecně máte se fakt na co těšit, letos máme velké věci. Nicméně díky moc ještě jednou, mějte se fajn, užijte si zbytek týdne a vidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj!